Tak čau lidi, já vás vítám u mého prvního let's playe na hru Minecraft. V dnešní době si už ještě natáčí nic jiného. A moje jméno je Spawner a zkusím to, teda nevím, jak se budu dařit a myslím, že můžu začít. Tak single player. Světy tu nemám, což je trošku překvapení, protože jsem je tu předtím měl, ale to zatím řešit nebudu. Tak výborně. Jméno samozřejmě let's play. IT. Tady všechno nechám asi takhle, nejdu to měnit. Tak a create new world. Docela zajímavá věc, kterou jsem zjistil, je, že ve Frapsu mám totálně zmutovaný hlas. A zní to vážně docela zajímavě, takže mě zajímalo, jestli s tím jde vůbec něco udělat. Tak a spawnili jsme se tam někdy na planině, což samozřejmě je dobrý a já se již jenom podívám. Mám peaceful, takže zvuky asi trošku zapnu. Dám takových 16% bude stačit. Tak a samozřejmě obtížnost dám na normal. Bojím se tomu, že je to trošku hlasitý, takže já dám radši 8%. A uvidím, nejsem si jistý, jak to je ve videu slyšet. Samozřejmě docela problém je, že bude se to hodně sekat. Můj počítač má docela problémy i bez frapsů, na to už s frapsem a až takovýhle extrémní lagy jsem vážně nečekala, ale doufám, že jakmile se to načte, tak to snad bude lepší, no. FPS mám 13, což je vážně ubohost a podívám se ještě do nastavení. No, grafika samozřejmě všechno na nejmíň, takže jako už to asi moc nezlepším, no. A hned na začátku tady vidím nějakou jeskyni a jo, železo, uhlí, výborně, to je celkem ideální. Ale celkem by se možná i hodilo dřevo, jako. Tak. Doufám, že to nebudou vždycky takový ty gigaplaniny, jak to prostě najdete a jdete do jak dlouho jako někde prostě a nemůžete nic najít a nakonec najdete nějaký debilní biom, jako je třeba džungle. No, když to by se přece jenom taky hodilo, že aspoň je tam dřevo, no. A jak na tím teď tak přemýšlím, tak pokud, jo, sněžný biom, bezva. Pokud vůbec najdu dřevo, což jsem teda teď už našel, tak jestli se dokážu dostat zpátky k té jeskyni. Což doufám, že snad jo, no. Tak, první strom, první 2 dřeva. Ježiši, to je taky úžasný update, že jakmile se vám dá nějaký jiný item do ruky, tak vám to prostě přestane ničit ten blok a začne to znova, to úplně prostě nenávidím. No a docela naštvalo mě, že jakmile jsem sem přišel, čekal jsem, že to bude takový ten typický zalagovaný les, což by teď už asi moc nevadilo, hlavně, že mám dřevo. A vypadá to jako další planiny, akorát posněžený, což není o nic lepší. A byl tu jeden strom. Jo, bezva druhý strom. Tak. Výborně. To je zajímavý, že i přesto, že jsou to vlastně takové planiny, že se to nachází takovýhle dřevo. To vůbec jsem někdy jsem se to nevšiml, možná, že to tak dělaný už vždycky bylo. Ale já si myslím, že se to vždycky nachází jen takovýto klasický tmavý dřevo. Tak. A teď ta krafťák. Jo, to je docela dobrý nový update od 1.5, myslím, že 2, že když držíte pravý, tak se vám to dává po jednom. Potom, když děláte double click, když něco takhle rozprostřete a uděláte na to double click, tak se vám to sebere všechno. A když držíte levé tlačítko, tak se vám to rozdělí. Což samozřejmě docela je to dobrý, protože už to jako je to mnohem lepší, když chcete třeba craftit bloky nebo něco takového z ironu, z diamantu a tak je to lepší, že nemusíte pořád klikat a je to takové celkově jednodušší. Tak. Vůbec ta ohledně frapsů, vypadá to, že všechno zatím je v pořádku, ale nejsem si jistý, jak to bude vypadat s YouTubem, protože přece jenom ještě nemám založený ani účet. Ano, samozřejmě mám, ale jako na ten účet nebudu nahrávat videa, protože je to účet, který používám už docela hodně dlouho a chtěla bych na to radši založit takový nový a speciální účet na nahrávání videí. Také samozřejmě limit YouTube 15-minutové videa, takže to se bude muset nějak stříhat a se střihem taky moc nemám jako dvakrát hodně zkušeností. Takže předpokládám, že videa budou vždy končit přesně takových 15 minut. A
pak se to prostě sekne a zbytek bude pokračovat v dalším dílu. Což se mi jako samozřejmě taky moc nelíbí, ale nemůžu nic dělat, no. Pak teda, což asi zjistíte postupem času, já jsem byl zvyklý hrát na Peaceful a bohužel, jako, ne bohužel, ale chci to prostě zkusit v tom let's play na normal. Easy, protože máme to takový divný začátku, že je to takový moc lehký, že jde hlavně o ten hlad. Když máte na easy hlad, tak vám zbyde 5 srdíček, což mi připadá docela hodně. Zatímco, když máte normal, tak vám zbyde půlka. A to je už vážně taková ta strana o tom, že musíte rychle sehnat jídlo, takže to je připadá celkem dobrý, no. Teď mě tak napadá, že bych se mohl podívat, jestli vůbec natáčím, což netuším, teď zjistím. Takže doufám, že natáčím. Tak, teď ta druhý krumpáč. Starý krumpáč. Nějaký lidi říkají, že je docela dobrý si ho nechat, že je to první krumpáč, prostě jedna z nejlepších věcí, prostě taková památka na začátek toho Minecraftu, ale je to na nic. Upřímně. Tak, zpátky k krfťáku. Jo. A rovnou se tady nakoupil nějaký kameny, bych měl aspoň na další nástroje. No a přemýšlím, co vůbec dělat ten první díl. Tady ten první díl to bude taková ta klasika, která všechny nudí. Prostě to je v Minecraftu vždycky, že začnete a je to klasika, prostě vytěžit dřevo, udělat si dřevěný krumpář, natěžit kameny, udělat si kamenné věci, najít další suroviny. A moc nevím, jestli to takhle budu hrát. Já bych se spíš jako radši zaměřil na ty projekty. A tak bych zkusil hrát ten Minecraft samozřejmě, ale neovlivní těch prvních pár dílů. Tady to prostě nejde hrát jinak. Samozřejmě, že rovnou to nemůžu dělat Blaze Farmu nebo Enderman XP Farmu, to nemůžu samozřejmě. A teď jsem si trošku tak vyrobil 3 meče. Takže neumím mluvit a přitom se soustředit na hru, což je taky docela dobrý vědět. 3 meče, tak no, dobře, tak si to necháme, no. A asi ještě rovnou pod povrch nepůjdu, jenom tady natěžím ty suroviny, které tak tam vidím a půjdu nejdřív najít si nějaký hezký místo na dům a hlavně, jak se na to tak dívám, tak sehnat jídlo. Potom teda samozřejmě, jestli se tady to podaří, ten Minecraft, tak bych zkusil hrát ještě Mafii, protože to mi připadá, dá by se říct, zajímavější. Minecraft je takovej, že máte pořád dělat to stejný a všichni už většinu toho znají, zatímco Mafie to prostě moc lidí to ani nehraje. A docela se mi to líbí, že podle mě je to ta nejlepší česká hra, kterou jsem kdy hrál. Tak, hrozně rád bych hrál taky Mafii 2, ale můj počítač to prostě neunese. A koukám, tyjo, ne, jo, Lek jsem se, jestli náhodou nezačíná noc, ale tak v pořádku, tu mám jenom zabugovaný světlo. Tak, vezmu tady jen takhle trošku uhlí. To je celkem rozdíl, tyjo, když si vezmete tady ten krumpáč a porovnáte to třeba s krumpáčem diamantovým Efficiency 5. Jo, doufám, že tam něco takového mě taky čeká. Doufám. Tak, výborně. A teď, tyjo, tady je docela hezká trhlina, jak se to dívám. Tyjo, to je vážně zajímavý tohle. Tady tak mám protnutý. No, jako skákat to radši nebudu, přece jenom. Udělám tu asi dřevem most. Ona tam ani nesejde, když tady rozgrývuju tu krajinu, protože pak si stačí udělat postel a najít si nějaký hezký místo, kde budu bydlet. Multiplayer to není, takže je naprosto jedno, jak to tu ničím, protože bez tak tu bydlet nebudu. Mně se plně moc nelíbějí. Tak a koukám, že jsem předtím mohli jít tím směrem. A našli bychom les. Ale hodně jsem se vydal do toho divného sněžného biomu a asi jsem špatně udělal směr, no. Tak. Celkem dobrý je, nevím proč, ale připadá mi, že kamenná sekira je celkem taková rychlá. A všechny takový ty updaty, dalo by se říct, mezi dřevěnýma a kamennýma věcma jsou takový celkem dobrý, samozřejmě mezi kamennýma a ironovejma a diamantovejma taky, ale připadá mi, že není moc rozdílu mezi kamennou a ironovou sekirou, asi samozřejmě kromě výdrže, no, ale tak na to nesejde. A celkově to teď vůbec nejsem jistý, jestli jsou ironové věci naprosto stejně silný, nebo jako jestli mají stejnou rychlost kopání jako diamantový, nebo jestli jinou. Ale samozřejmě tak tady jde hlavně o to, kolik vydrží, ale zajímalo mě ta rychlost, jestli je stejná.
Tak tady rovnou při tom kácení nějakého toho dřeva se zkusím vyhnout těm gigastromům. Což doufám, až tak slepý nejsem. A to je nějaká další jeskyně a tam se mě nějak teď moc nechce. Ten první díl bych chtěl, no spíš prvních pár dílů bych chtěl zasvětit hlavně tomu, že najdu nějaký hezký místo na to bydlení, no. Jo, už si totálně představuju, jak se mi to přijde a budete si říkat, že se tady povídám sám ze sebou. Tak, a tam jsem viděl prasata, protože Minecraft naší tady sečánky samozřejmě, všechno je zabugovaný, takže i přes kopec můžu něco vidět. Tak, aha, chudák prase na malém ostrůvku. Jeho smůla. Tak, vezmu si maso. Ono ani moc nesejde na tom, jestli to jim z začátku syrový nebo upečený, až taková velká ztráta to není přece jenom. Tady na těch planinách se zvířata spawnují docela hodně a... sakra, tak proto nejdu. Bezva. To je zajímavé, že ty šíte, tak jste pomalejší. No, když jako ono to dává smysl, ale to Minecraftu bych to tak prostě neodhad. Tak výborně, 2 masa. A černá ovce. Nejsem rasista, tý ubližovat nebudu. Tak, tyjo, pořád pláň. Už by to chtěl nějaký jiný biom. Vzhledem k tomu, že začíná noc, tak... Ano, tak samozřejmě já bych to mohl udělat jinak tu noc. Strávit. Protože už mám vlastně suroviny na postel, takže... Ano, vykraftím si half-slaby! Pane bože! To je vždycky můj sen. Bych chtěl takhle šedivý polštář. Tak, ty si lehnout? Já už ležím bezva. Je zajímavé, že sám otevře chat, když takhle jako ležíte v té posteli. Nevím, no. Tak. A tak jsem nepochopil, proč je chat takhle i v survivalu. Jako chápu to, samozřejmě už existuje lanko, i když pořád to trošku blbne, ale v tom lanku bych to i chápal. Ale přijde mi to hrozně divný v tom survivalu, že měl by se chat aktivovat jako ve chvíli, kdy si dáte lagy. ne když si dáte lagy, ale když si dáte to lanko. Zatímco když je to takhle v tom singleplayeru, tak to trošku na nic. No tak možná ty cheaty, no, a tak by mohlo být třeba v kreativu. Nebo jedině, když si aktivujete cheaty. Každopádně já mám cheaty vyplý a... tak jenom malý moment, strpení. Tak já se omlouvám, jenom jeden člověk chtěl vědět, jak vykraftit dveře. On taky ještě nedávno začal hrát Minecraft. Tak a tyjo, tady jsou celkem záseky, ale hodně velký záseky. Tak a vůbec nemám sebe menší tušení, od kolika hodin hraju a samozřejmě bude to muset být dělaný přes ten střih těch 15 minut, no. Ale myslím, že to ještě ani 15 minut není, no. Tak krávy ty se samozřejmě hodějí, protože ty kůže, samozřejmě brnění si z nich dělat nebudu, ale... Tyjo, teď mi to už říkám docela hodně slovo samozřejmě. Brnění si dělat nebudu, ale... Jak to tady zase zkazili tím, že udělali, že knížky si musí dělat i z kůží, tak si ho nechci zakládat žádnou krávofarmu, že máme to zbytečný. Se radši udělám nějaký pole. No a... Tak přece jenom enchant chci, takže ty kůže se na to seženu takhle, no. Nebudu ty krávy ignorovat. A i to maso jako není dvakrát k zahození. Tak a teď... ne, už jsem se tak, že to mám zasekaný, že jsem snět maso a že mi to zmizelo. Ale že mi to nepřidal hlad. A další krávy, tyjo, to je zajímavé, že se takhle spawnuju. Si myslím, že tady se spawnují hlavně prasata. Jo, ale on je tu přechod v extrémní hory asi. Jo, protože v extrémních horách se myslím nejvíc spawnují krávy. Z pozitivních mobů. U negativních je to myslím naprosto jedno. Tak, další kráva. To teď nedávno jsem zkoušel tak ze strany hrát první verzi, kromě těch jakoby testovaných verzí, Minecraft Alpha 1.04. A tam docela zajímavé bylo, že když jste flákli do zvířete, tak to zvíře vám neutíkalo. Takže to se mi docela hodně líbilo. A hlavně, že ty zvířata se nenecházely takhle divně ve smečkách, ale prostě na každém rohu jste našli nějaký zvíře, když tam bylo prostě jedno. Tak prostě bylo to takový, připadá mi to prostě lepší, no.